Ok, čau, vítám vás u nového videa z Minecraft série. Tu se dnešní videjko bude líbit, like, odběr a můžeme se vrhnout na to. Tak mám tu jednu pozitivní zprávu a jednu špatnou zprávu. Ta první je ta, že máme, nebo ta první pozitivní je ta, že už máme konečně 100 odběratel. A ta špatná zpráva je ta, že já už jsem vlastně natáčela video. Vůbec se mi nenahralo, v tom videu jsem stavěl dům, tady se mi dvakrát obouchl pan Creeper, takže moc za to děkuju. Tady prostě jsem stavěl dům, a máme tu tady takový schůdky nahoru, tady bude taková vypejkárna plánuju. Tady nahoře něco ještě možná někdy v budoucnu bude, jinak tady je zatím takový klasický, prostě takový klasický domeček. Podle mě se mi to celkem povedlo. Ohodníte mi to taky do komentářů, budu taky za to rád, za váš názor. Narazil jsem na první problém. To je jídlo. To je hned začátku máme extrémně malý hunger. Už je fakt extrémně malý. A tady nikdo tady není. Jak se tady rozlížím, tak tam je slípka. Děkuji. Teď se mi zachránila život. Možná. Nebo asi budu muset jíst chaluhy, no. Ale chaluhy se mi fakt jíst nechtějí. Jíst chaluhy, já myslím, že vlastně tyhle, je tam to jsou jenom ty velký, ne? No to jsou jenom ty velké a ty jsou tam někde v moři, ty rozhodně nebudou. Je to trošku horší zpráva, budu muset rozhodně nějak udělat nějakou armičku. S nějakou farmu budu akutně potřebovat. Jinak jsme na tom fakt hodně špatně. Tak, hele. Když tady máme ještě kuře, tak to je dobrý. To je dobrý. Kuřátko si rovnou s ním. Ty máme když tak další slepičku. To je dobrý. Ok, jinak tam je velká kejvka. Jsem se až všiml. Tak tady máme 2 pírka. Myslím, že z toho padly té. Já lidi nevím, k čemu jsou pírka. Jestli to víte, napište to rozhodně do komentářů. Protože fakt k čemu. Jako vím, že jsou myslím na šípy, ale snad všechny. Jinak tady máme další ovce, tak z nich si rovnou uděláme krásné masičko. Potom tam ještě, myslím, nahoře je nějaký prase. To taky si z ní uděláme další masíčko. Hezký. Tejčík pořádnej, pozlacený. No to asi ne, ale to je jedno. Ale tam je uhlí, to rozhodně vytěží. Ty jsou dýně, když jsou dýně, tak jestli to jako znamená, že poblíž je někde vesnice, to nevím. Jestli to někdo z vás ví, napište taky rozhodně do komentářů, budu za to také moc rád. Tady bylo to někde to uhlí, jo, tam. Pro ně skočím. OK. Tak přeběhnem. Dobrý, co? Jaj. Ho. Dobře, to nevím, jestli skočím, dobrý. OK. Potěžíme tady to uhlí. To uhlí je tady celkem dost, OK. Dobře. Bum. Uhlí, to se... Tady ho možná víc, než jsem čekal. No dobrý, nespadlo ještě. Ale tam je krávička. Taky si z ní uděláme maso. Já to budu muset krumpáčem. Jaj. No to je jedno. Kravičko, dobré, díky. 3 stejky. To vypadá jako spanování na slepičky. Tady jsou 2, tak to je dobrý, uděláme farmu. A budu potřebovat akorát z toho semínko. Budu akutně potřebovat. No tak nic. Není potřeba, aby teda vypadlo. Jo, tady. Dobrý. Já si tam hodím vypéct maso. Okay. Tak to si děláme krásně. OK. Takhle. Dozadu hodíme. Nepotřebné věci vezmeme si to. Uděláme si rozhodně ještě. Tak uděláme si tohle maso. Uděláme si ještě ohrady. Nebo já si zakopu prozatím do díry. Tak slípky, pojďte sem. Tady by se mi pro vás hodila díra. Jo, tady. To pro vás bude hodit. OK, tak sem jděte. Tak, jděte. Ne, nejsou hloupí.
Budu muset ještě tady. No tady to si nevšimněte, tady mi taky vybuchl pan Creeper. Jo, jsou tady, dobré. Teď budu muset. Yes, je tam, dobrý. Jsi tam. No, tak já se tam. Já se tam ještě ne... Co ty? Co ty tady? To je jedno. Jo, maso, tak najíme se rovnou. Dáme si ty. Jakou tu ohrádku. Plot. Kde jsou styky tady? Máme třeba takhle styků. Kde jsou i tady ohrádky? Tak. Máme 9. Doufám, že to bude stačit. Já bych to rád udělal asi tady. Teď to bude takový nejlepší, ne? Pro ně. Když tak napište do komentářů, jestli to mám nějak přemysťovat, nebo prostě to mám nechat třeba takhle. To tady celkem i líbí. A jim to tady nechám, udělám takovou díru, ať tam můžou vlézt. Budu potřebovat ještě. To je trošku problém. Jaj! Tak to se nepovedlo. Menší fail. Kde jsou jo tady? Takže budeme potřebovat. Trošku pokazil. Ale jenom trošku. Co potřebujeme na to? Styky. Tak uděláme jedno. Tady. No. Se bude hodit. Tak. Ne. Proč? Já to takhle nechci. Takže potom nebudou moc vyskočit. Já to radši jim to nějak musím zabezpečit. Třeba jim tam tady dám ještě takhle hezky dřevo. To vypadá hezky. Jo, to vypadá celkem dobře. Teď vás tady navedu. Slípky, pojďte. Pojďte. Dobré. A jsou tam uvězněný. Yes. To máme. Tak. Slípky máme uvězněný, to je dobrý. Ještě prasátko, jestli budeš taky na to nejdeš. No tak tebe mezi tím sebe udělám rychlý papání. Pojď sem. Co? Jak? No co jak? Viděli jste to? Se ten pes nějak jako otřepal, nebo? OK, jako to ani nevím, že jde. Co ty tady děláš? Co ty tady děláš? No dobrý, jdi pryč. Jenom dva, jo. To ti děkuju. No, tak si to děláme takhle. Já si natěžím jeden list. Kde třeba, nebo asi dva. Tady. Jo, tady třeba ten. A ten. Tolik jsem nechtěl, no to je jedno. Tady si položíme listí. Nejde, dobrý, jde. A teď ještě by to mělo být jo, tady. Všechny to tam mají. To je jedno. No takže, tohle jsme hezky využili to listí. To je dobrý. Jsem to... Tak, hodíme to tam. Zatím to tady vypadá celkem hezky. Další den by jsem začal zase nějak rozšiřovat tu farmu. Rád by se mi začal rozšiřovat. Co nám nabízíš ty? Jeden emerald za... Teď to je celkem... Co je tohle za kytku? Teď to je hezký, to mě možná koupím, když najdu emerald. Každopádně půjdu spát. Kdyby se možná měl udělat nějaký dveře, ať se tam nedostanou. Takhle asi příští den se možná na to zaměřím, ale rád bych jsem dodělal tu farmu. Dobře. Tak, uděláme si takhle. By jsem potřeboval udělat, no to bude mít to. Jo, dobrý, budeme mít 12 slevů. To je dobrý. Takže, to bude nějaký blok v sobě, tak to třeba ten kámen. No, tak to mám. Jste neviděli, doufám. Teď uděláme takhle.
takhle hezký, to vypadá celkem i hezky. Myslím, tak, hele, vajíčko. Tak, to si pro mě vykopem. Ty potřebu... Takže potřebujeme natěžit nějaký to dřevo, kdy už nám konečně ty saplingy vyrostou. To možná lidi, tady to by byla celkem hezká kombinace, no tady to, když to mě zajímá. Já potřebuji kámen. Prvně si musím najít 2 kameny, nebo kolik? Jo, 2. Okay. No tak tam skočíme pro ty 2 kamínky. Mi teď někdy řekne, že tady je láva, no dobrý, není, ještě jsme. Jsem to chtěl těžit kuřetem. Dobře. Natěžím se ještě na další věc, rozhodně. Tak. Okay, natěžíme ještě, to je ten diorit, nebo co to je? Nebo andezit, nevím. To andezit nebo diorit. Koper! Tady to, jenom jeden. A teď ten blok je strašně hezký. Tady jsou další. Teď to jako vypadá dobře. To vypadá dobře, možná já bych si musel udělat další, já si udělám další brnko z kopru. Já si budu muset, protože na vybranou fakt nemám. Navíc ani rozhodně taky nemám. Já si budu muset udělat, natěžím tady diorit nebo andezit. To bude diorit. Asi, doufám, když tak mě opravte v komentářích. Máme 15. To bude rozhodně stačit. Tak, teď musím se vykupat nahoru. Tak. Dobrý. Tak. V tomhle místě už nikdo nikdy neuslyší. Jestli mi pak ta hra řekne, že musí mít zkontrolovat prostředí, tak se jako vážně, ale že vážně naštvu. Co na to zbrnění? No bídně. 30 ne. Co? Potřeba tu sekeru, kde seš tady. Tak, to si odhodím. Tak, jdeme natěžit dřevo. Natěžil by jsem i to. Asi dotěžit tenhle strom. Ty jsou hezká dekorace, ale zároveň jsou tak otravný, že to není ani možný. Takhle jsou nejotravnější normálně. Že to je tak zbytečná věc, kterou když omlev zničí, pak prostě já listy nemám rád. Fakt jako listy nemám rád. Tak natěžíme, ježiši. Hej, proč nejde kombinovaný dřevo? To je škoda celkem. Natěžíme si to, nebo ne, natěžíme, uděláme si takhle. Jsem si udělal takhle 6. Podle mě by mohlo stačit. Já potřebuji třeba ten písek jedním pískem. Dobře, já bych rád udělal ty obrysy tímhle. A jeden takhle a takhle. Dobré, to vypadá hezky celkem. Teď uděláme takhle. Bo já radši to udělám takhle, to vypadá víc hezky. Takže. Jo, to vypadá to vypadá líp. OK, ale to je fakt hezky, lidi. Tady bych rád udělal vždycky 2. Jako 2, prostě to je takový, to by vypadalo podle mě taky hezky. Tady 1. Nebo tady musí být všude 3. Tady uděláme. Tak jdeme udělat další slaby. Ještě od nich budeme asi potřebovat. Jo, tady. Třeba 18 by mohlo stačit.
Taková malá farma, ale podle mě celkem muset udělat až úplně jako poslední. No, takže tady si uděláme, položíme. Strom už koukám vyrost, to se bude hodit, ten pát pokácíme ještě dneska. Doufám. Tak už odložím tohle. Děláme 1 a tak, dobře. Děláme ještě 10. Čekal, že budeme potřebovat na to rozhodně teda víc. Tak nějak to využiju ještě. Že to rozhodně nechci mít jen tak pohozený jako tam v inventáři. Dobře, dobře. A teď možná takhle jít blokový. Jinak vypadá špatně. Vypadá velice špatně. Takhle. Ne. Jo. To je mega hezky. Tohle se mi celkem povedlo, podle mě. Nevím, proč mám v inventáři písek. To je jedno, položíme třeba sem. Jako taková malá útulná. Tak jako útulňoučka. Jako hezký. Tak pokácíme rovnou tenhle strom. Pokácíme ještě. Jo. Máme. Dobře. Zničíme rovnou. To ty nepřekáží. Teď to bude můj náš hlavní ostrov. Z této ostrova se nemám asi v plánu úplně stěhovat, jako možná. Možná někdy v budoucnu třeba. Plastik. Jiná škoda, není to sapling. Se zničilo, to je jedno. Stejně byl na odpis. Takže tady ještě. Potěžíme, bum, hotovo. OK, tak. Malá farmička na nějaký zvířata. Tam budou střídat asi. A dokonce 2 saplingy, tak počkejte. Jeden takhle sem. Druhý takhle úplně sem nahoru. Tenhle sem zničím. A dám úplně nahoru, tak to vypadá mega hezky. To vypadá hezky celkem. Jako těším se, až ten ostrov bude hotový. Rozhodně nahoře něco bude. Nahoře udám ten sklad, jo. Sklad bude nahoře, s tím budu muset začít už teď, protože fakt mám málo uloženého prostoru, zatím všechno nosím jenom v inventáři. To je jedno, tak. Děláme 2 čestky. 2, ok. Takže tady možná. A nebo já bych to radši udělal takhle tady nahoře. Jen nahoře, to bude vypadat hezky. Nebo že bych to tady udělal. Ne. Jo, tady nahoře to uděláme. Bude podle mě hezký, to se prokopeme tady. No, to bude zajímavé. Jak to uděláme? Co musím teda udělat ještě natěžit jeden. To taky ne. Úplně taky ne. Tak kde třeba ty budeš oběť s tebou, ale tebe tam dám zpátky. Dobře, to máme opravený. No. Asi tady budou vést schody nahoru. To pak půjde asi tam takhle třeba víc dozadu. To bude takový treehouse hezky, podle mě. Neby to nemuselo vypadat vůbec zla. Takže. Jako mám. Dáme takhle. Bude stačit i. Já bych to rád udělal přes tuhle noc. Tam to takhle tady hezky střídal. Jo. Nebo tady ne už. Tady to půjde nahoru. Teď jsem trošku se zavařil mozek. Takže, jo. Už dobré. Tady. Teď to bude tady. Teď tady. Tady si položíme jeden blok. Dáme to sem. Jo, dobře. Nevypadá vůbec zle zatím. Vůbec zle. Teď by mělo být správně jedna tak. Tady nahoru už by to. Jo. Dobře. To vypadá celkem hezky. To se mi, musím uznat, povedlo.
tady jsem něco trošku pokazil. Ale jak to mám teď udělat, jako aby to... jako dám to asi další den, no. Ale jak to udělat? Jako nevím, no. Že ona mi to furt dá pod tu postel. Jako jestli to musí být jedně... Nebo musím to jeden blok snížit jedně. No to je, a ona to půjde vidět takhle. No je to přímo tady. Tak tady to je špatný. Už možná víme řešení. Jestli tady to neposuneme, když tohle posuneme sem, dobře, tak tohle se zničíme ještě. Tady to zničíme, dáme sem takhle blok, díme to sem. A to mi nevychází. Mi absolutně nevychází. Dobrý. Tak to bylo celkem close. Hele. Takhle půjdeme nahoru. Dobře. Já zničím tenhle blok. Dám takhle tady blok. Jeden si to bude takhle dvakrát, ale to snad nevadí. Tady to nejde vidět, takže sem dáme takhle blok. A tady by to mělo být. Jo, tady by to mohlo být i. To je vypadá podle mě celkem dobře. Teď uděláme si nůžkama takhle místo, kde by to mělo být. Tady je to takový skladík. Bum. To tady nechávat asi budu. To vypadá hezké, to nenaruším úplně. No to tady nemůže, tady to nenechám to. No to tady nebude. A udělám to trošku, to upravím, že hodíme to takhle. Tak, jo. To je hezký. To povedlo celkem. Teď tady uděláme střížku. Teď, když tady budu, tak ať tam nic nespadne, nebo neudeří na něco, takže jo, OK. Já to chci jako jednoblokovou asi. A jo, asi tak, to bude muset být. Dobře. Tady by jsem to dal na jídlo, tady budou prostě jídlo, jo. Kůže. Schýlí to tam pryč, to tam nebude. Mi zase zavřel mozek. Tak jdeme dolů. Počkej, tady by jsem rád... Nevím, co tam bylo, asi prostě tu vezmu obě. Jo, tak tady. To nejde. Nechám to takhle, nebo to dám... Kde tady byl? Jo, a nebo to dám ještě takhle sem. No tak... A tady by to nevadilo, tam stejně se někdo nebude dívat nahoru. Já mám takhle to březový. Počkejte, no tak teď jsem se to ještě víc zavařil. To březový. A to nechám takhle, jo. A si tady bude taková díra, to někdy v budoucnu tak nebude. A dobrý. Tak to máme. A tady tohle, co si hodíme takhle. Děláme si pec. To si dá tadyhle. Okay. Udírna. Čemu je udírna? To je jedno. Rozvíříme si to tady. Hezky. Dobrý. Máme to tady. OK. Už se to začíná rýsovat. To tady ozdobím. Ne takhle. Jo. Dobře. Už to vypadá hned hezčejc. OK. No jako. Udělali jsme to dneska celkem dost. Tady to je spíš taková stavěcí část. Možná ještě by jsem udělal jedny schody takhle se rovnou sem. Jedny schody rovnou takhle sem. Jako... No, nevím.
No to bude vypadat rozhodně hezčí než takhle jenom jedny, protože to by tam vlastně nemělo ani cenu, aby to tam bylo. Já potřebuji zničit tenhle. Hodím sem takhle. Jo, takhle jsem dobře potřeboval. Teď zničíme. Hodíme tam tenhle. Tak. Tady by to teď mělo jít, jo. Tady to půjde. Takže sem. Teď sem. Já jsem to rád stočil takhle sem. O, prosátko. Teď. Jaj. No tak teď to dám. Ne, prvně tady musím dát tohle. Prvně se musím dát tohle. Teď to dáme, vezmeme tenhle. Hodíme to sem. A tady to by mělo být, myslím, poslední. Ne. Tak ještě ne. Nebože, proč já furt mám to kuře? Tak. OK, máme schody hotový. Takhle, to vypadá celkem hezky. Jo, to vypadá o hodně hezčejc než takhle jenom jedny. Tak tady můžu rovnou seběhnout. Tady jsem to nechal takový volný. Já tady vezmu jedna listí. Jím to sem. Dobře. Ještě možná, aby jsem nespadl třeba. Ale ne. Necháme to takhle. Se stalo. Jaj, to ne. Musí být takhle, pan bože, já to musím dát jeden blok. Jeden blok jsem tam. Tak, ať to má kde se držet.